Mezi nejzajímavější auta do naší bazarové rubriky jsem se rozhodl zařadit i Audi A6. Ne žádnou starou, ale aktuální generaci. Protože se nám děje taková zajímavá věc. Já u prodejců Das Welt Auto začínám systémově vídat A6ky, jaké jsem zatím v Čechách vůbec neviděl. A řeknu takový malý spoiler, A6ky, které jsou mi velice sympatické, protože já jsem vždycky říkal, že je velmi dobré si pořídit prémiové auto v jeho základní kvalitě, ale že není zas tak nutné ho mít narvané veškerou výbavou, jejíž údržba a opravy pak přesahují cenové finanční možnosti kupujícího ojetiny. Takže se nám tady vyskytují A6ky, podívejte se třeba na 17-palcových kolech, které nejsou narvané výbavou tak, jak to zvyknou udělat čeští kupující těchto vozů. Tady máme takový typický příklad. Je to verze 45 TDI za 1 449 000, rok staré auto, které je o nějakých 750 000 levnější, než kdybyste si koupili zcela nový kus. Já jsem si tady pozval pana Kopeckého, Jan Kopecký z Porsche Česká republika, který nám vysvětlí, co tady taková auta dělají, kde se to tady bere, takovéhle takzvaně obyčejné A6ky za cenu, dejme tomu, nové Škody Superb. Tak jedná se o vozy dovezené přímo od výrobce Audi AG z Německa. Tyto vozy nakupují, dovážejí a prodávají díleři programu Audi Approved Plus. V tuto chvíli máme 3 prodejce Audi Approved Plus na českém trhu a díky tomu se vlastně tady můžou objevit i tyto vozy. Takže je to třeba auto, co měl služební konstruktér motorů v Ingolstadtu? Může to tak být. Právě jste schlédli úvodní část nového bazaru. Celý je k dispozici na Auto.cz Premium Plus, a to už nyní. Odkaz najdete dole v popisku.